zdar děcka. Co, vypadám nějak srandovně? Ne, prosím vás, tady tyhle brýle, to jsem si musel koupit včera večer. Snažil jsem se totiž dojet do Santiaga a jel jsem po tmě a ve vzduchu bylo strašně moc hmyzu. Našel jsem hotel, okej, žádný luxus, ale má takhle dvůr, takže jsem mohl bezpečně zaparkovat mašinu. Tohle vypadá na americký tradice, to znamená cheerleading. Myslíte, že jízda se surfovým prknem je těžká? Tak zkuste cestovat s nábytkem. Odjíždím ze Santiaga a musím vám říct, že naprosto chápu, jak ti Španělé nazývali nová města. Byl jsem v Santiagu, ve Španělsku, v Chile a myslím si, že i někde jinde. A je to prostě jak tady, pěkný kopečky, krásná krajina. Velké vzdálenosti na motorce nejsou jednoduchý, jako mám tady hudbu, tohle je vlastně na plavání, funguje to na principu přenosu kostí, takže to je tady na tu spánkovou kost, samozřejmě potřebuju slyšet, co se děje v okolí, ale i tak mám hodně času na přemýšlení. Tak jedu tady přes řeku a říkám si, že je to k oceánu celkem ještě daleko, ale chtěl bych si zasurfovat. Možná mám nápad. Nepřijel jsem tady k řece, abych si umyl motorku nebo bagr, ale na mé cestě jsem si koupil tenhle provázek. A dneska je ten správný den, kdy ho můžu použít. Surfování ve vnitrozemí za pomocí těžké techniky a dámských kalhotek, který jsem tady našel a použil, aby mě lano neřezalo do ruky. Tak děcka, zvládl jsem to, právě jsem přejel průsmyk a dole pode mnou už je Pacifik. Cesta nebyla jednoduchá, milion zatáček a v každé druhé zatáčce probíhala výstavba. Teďka se jenom dostat dolů k pláži. Teď chápu, že ta těžká část teprve přijde, protože oni tu cestu teď staví. Jel jsem z hor, tady na pobřeží je hezky, právě jsem si dobře zaplaval, ale pojďme dál a zkusme najít nějaký vlny nebo vítr, nebo ideálně vlny a vítr. Cesta není jednoduchá ani tady. Představte si tu sílu vody, která zhodí dolů balvan jako tento. Tohle teda nebyl dobrý nápad, já jsem úplně zapomněl, že vezu prkno a hlavně kite. A projel jsem tady tím brodem, tak jsem všechno namočil, no. OK.
Okay, just riding a motorcycle on the coast here. Met Hani and Jen. Hani, a fellow vlogger. What happened to your vlog now? Well, my vlog is still going on, but my camera just got stolen in Guangzhou, you know, so I'm just doing it with my GoPro. I wish you luck and I hope God will send you a new camera. So thanks. Inshallah. Okay. Inshallah. See you. Nice see you, man. Nice see you guys out there. Přijíždím do města Baler, které je známé na Filipínách všem surfařům, protože tu bývají vlny. A tady na mostě dokonce i trochu fouká, takže pojďme se podívat na pláž a zjistit, jestli fouká i u oceánu. Vítr tady je, není teda silný, ale myslím, že by se dalo jezdit. Akorát musím vymyslet, kde odstartovat kite. Jak vidíte, pláž je celkem malá a je tady taky hodně naplavení. Tohle je složitá situace. Vítr je moc slabý na kitesurfování, ale moc silný na dobrý surfování. Ty vlny jsou od větru rozbitý. Ale je to můj poslední den tady u oceánu, takže pojďme najít vlnu, kde si můžu aspoň trochu zajezdit. Tak děcka, tohle je halo, já jsem 4 týdny cestoval kolem Filipín, nepotkal jsem skoro žádný bílý lidi. A můj poslední den u oceánu tady, Vítek, dívejte se, surfař z Liberce, dobrý den. A paní Drahomíra. Dobrý den. Jak jste se tady ocitli? Jeli jsme do Indonésie na dovolenou, já jsem přijel s rodičema na Bali a pak jsme si s mamčou naplánovali ještě týden na Filipínách. No to je super, a řekněte mi, jak vám jde surfování? Teď jsem tam byl 20 minut po první sprkrem, takže vůbec. Těžiště těla někde v centru toho boardu, to znamená nemoc předu, nemoc vzadu, jo? Aby ta špička tak akorát byla nad tou vodou. Takhle to prkno podsunout dopředu pod tu vlnu a tady tu zadní nohu zapřít tady zezadu a tu druhou nohu nechat volnou, takhle, jo? To se říká duck dive, jo? Podjedete pod tou vlnou a vynoříte se až za tím bílým. Pokud to nejde, tak nechte to prkno plavat a podplavte to bílý. Jo, není šance s tím bojovat, to nejde. No. Tak jdeme s Vítkem z Liberce surfovat tady na Filipínách. Ještě malinko dopředu. Aby ta špička, no tak je to dobrý. Vítek bude zkoušet jezdit tady po břiše s prknem a já půjdu dál na větší vlny. Pak tě přijdu zkontrolovat. Okay. Musím vám říct, že jsem rád, že jsem nevytáhl ten kite, protože teďka už není žádný vítr. Vlny jsou většinou close outy, ale já jsem rád, že jsem tady. Tak děcka, loučím se s oceánem, čeká mě dlouhá cesta přes hory zpátky do vnitrozemí, do města Angeles, kde musím vrátit motorku, pak se dostat na letiště a odlet směr domů. A protože je to hodně daleko, tak se budu snažit najít nějaký kilometry ještě teďka v noci. Držte mě palce. Děcka, tak přijel jsem přes hory, dívejte se, jaký mám pěkný pokoj, tady poslední noc na Filipínách. Musím vám říct, že teda na motorce přes hory v noci není úplně to pravý ořechový. Ale jsou OK. Začal jsem vám říkat o tom, jak na motorce máte spoustu času na přemýšlení a pak už jsem se k tomu nějak nedostal. Ale řeknu vám to zítra, protože teď mám tak akorát dost energie na to, abych vám řekl čau, go and out.